Шалгам мелка на взаим лиди, витам вас у бетури Райсов до Томбрейдера. Мену е сме за Роса уж змоцне брани, со веде вен сме сакиташ, але где па немртви вояци, те ритири се тали побили, тали еще далши еден мизера, а музели сме спатки, а навид за други брана била завжена, также си будеме мусет розстрелят някаким тем, йо, пламенометем, пресне як жикам. Те ой се са несмртен. Ну ещё я бы умерла, что? Уж то так скоро выпадало. Сакра, та шишечка мне западла. Овоцная та шишечка. Это было просто как хумор, как... Вжецки, обсунка, треба, йо, але обсунка то не нич пекнего. Так пойдь хезки, пойдь хезки, пойдь. А теперь главное, кому то мам палит. Йо, там он просто до брани. A to jsem si myslela, že dělat nějakou hernu sérii, teda ne sérii, ale prostě ten okruh, že jakože dobrý nápad, ale chyba lávky. Ten mi to zrovna předpal nama došlo. Protože vy si totiž uděláte nějaký okruh her. Ale v tom okruhu těch her jsou nějaký tři druhy her. Nemyslím jako spolovačky, obsluhovačky a hledačky. Tak to nemyslím. Myslím to takhle. Že tam prostě v tom okruhu těch her máte nějaký hry, které vás prostě baví a nejradši byste hráli namísto těch jiných. Pak jsou tam druhý typy her, co vás jako zase až tolik nebaví. Takže ty už zase potom tolik tak hrát nechcete. A pak je tam úplně ten třetí typ. To je ten typ, že prostě, že jste tam ty hry nakonec jak si zjistíte potom, že jste tam ty hry dali volném a že vlastně vůbec nechcete hrát. A že byste se na ten okruh nejradši vyprdli a už ho neplnili, no. A tím pádem, když jsou tam ty tři typy, dochází k tomu, že vy už na ten okruh prostě kašlete a to může být jeden z důvodů, proč ty rozdělené hry nechcete dokončit? A to nebylo případ těch Tomb Raiderů, to bylo nedokončen proto, že jsem nevěděla jak dál. Už jsem to snad třikrát řekla, že jsem to netrénoval a že jsem nevěděla jak dál. Jednoduše logicky. Počkat, dám ještě 7. Then I drank half a bottle of whiskey, tried to make smoothies and tennis rackets, and fell asleep. Teď musím zase začínat jako novou řadu, teďka už je to devátý vlastně. I think I must have heard that story about a dozen times, and I could hear it a dozen more. Takže říkám, bude lepší. Než skákat sem a tam. Bude lepší prostě to udělat tak, že dokončím jednu hru, pak dokončím další hru a prostě takhle se to bude dělat líp. Říkám, i kdyby si to člověk snažil ten okruh udělat prostě nějak, aby k tomu nedošlo, aby všechny ty hry byly skvělý a člověk na to měl chuť, tak depa, tomu se říkám, člověk vyhnout nemůže. Vždycky se v tom okruhu her najdou nějaký skvělý, nějaký mín skvělý a nějaký úplně tak hrozný, že prostě nebudete mít chuť hrát. Tak proto říkám, není dobrý nápad dělat ty okruhy. Tady je to vidět, teď se mi to vymyslilo přesně. A co zase jí dám? Jo, nepřemýšlím nad tím, jako nevím, no, zase nad tím přemýšlím, jako nevím nad čím. Vlastně zase mi moc nechce jít dávat tohle, ale na nějakou dobu bychom to snad mohli vydržet. Sice teď to bude trvat díl, než narazíme na nějaký další kemp, ale to já říkám jedno, vždycky to musím nějak přemýšlet, teda aspoň jsem si to já řekla. Někdo to dělá, takže to hraje v jednom oblečení celou dobu. Což mi jako přijde nuda to hrát v tom samém celou dobu. Proč si tam potom dávat ty DLCčka, když to hrajete v jednom oblečení celou dobu? Jako proč? A ještě hloupě, že hrát to v tom oblečení, které je tam původně a mít tolik DLCček. Tak proč tam ty DLCčka vlastně vůbec dáváte? Když furt lezete v tom samém a ještě v tom, co je tam daný od samého začátku, bez těch DLCček. Tyjo, zatím zase vypadá to klidně, ale podezřelý chvíli, znáte to, jak to bývá.
podezřelý klid a pak zase, než se člověk otočí, už po nás zase jdou. To je jaký speciální šip nebo cože? Cože? Já chtěla říct co jako, ale to je jedno. To je jedno, zase ty moje překlepy. Teď se na to nemůžeme soustředit na nějaký překlepy a jestli na to, aby jsme všechny zase postříleli. Tak jo, to je ta mezihra, jak jsem v minulém videu říkala. Má to takový 4 fáze. Teda spíš 5. To bylo byla fáze 1. Teď! No, tak mi to moc nevyšlo. Vyšlo, dobrý. No, dobrý. Brašny, ne ta brašna. Já to potřebuji sebrat. Dobrý. Třeba takhle, cepín má mimo stejnost, ne? Ta štička. Ježiš. Ne, tam ne, za to prostě. No tady. A v klídku hlavně. Hlavně říkám v klidu. Určitě se mi to zase povede jako vždycky. Jo, dobrý, když to jsem, ne, to jsem dělal blbě. Co teď? Tuj, dělej něco. Co teď? Ježi, ne. Já budu mrtvá. Mě to říkám. To je prostě nejhorší, jak ještě takhle. Máš to, ty mrcho, jako on ještě zakroutí tomu labu a říká, a máš to, ty mrcho, prostě úplně takhle. A nejhorší jsou ty pitomci s těma šitelma, to prostě opálí na zem těm řemdichem a pak do vás ještě zapomenou ten šit a jste mrtvý na tuzi prostě. Neba, nebojte se, ten co není místo, kde bychom končili, je pa. Pojedeme dál, protože já vím jak na to, teď jsem to podělal jenom s tím barem, že jsem do něj vstřelila moc brzo. No tak. No proto. A teď počkat, až dojde k tomu barelu. Prostě, jo, přesně v tuto moment. Zatraceně ubyly mi náboje. Já říkám, je to dobrý, tak aspoň nemusíme střílet toho mizeru, co tam ze zhora skočil, protože už jsme ho měli zlikvidovaný s tím barelem. Teda oni to vlastně nejsou barely, ale bázy, ale to je no, já tomu prostě říkám barely. Střelej rychlejc. Teď. A zase blbě, zase jsem to podělala. Já nevím, kam můžu skočit. Oj. Střím do prázdna. Jo, jen tak. Já se nemůžu, nefunguje myš. Vlastně, že mi nefunguje myš. Když nefunguje myš, tak je to na prdle. To bude zase dneska den. Copa den, já dám, jakoby byla jedna hodina, že bude zase den save high. Repa. Copa den. Ale video bude zase v high. Tak netkoukej na ten čas. Já furt koukám na ten čas, jak blbá. To mě právě vždycky znervózňuje. Možná, když budu myslet na to, jak je to skvělý, jak jsem skvělá, jak mi to prostě půjde, že je překonám, tak se mi to možná povede. No dám to. Šednu. Dobrý, šednu. Říkám, ještě, že je to tady nové přidaný to uzdravování, protože to zase v tom Tomb Raider 2013, prostě v tom dílu předtím nebudu říkat přes názvy jako blbec. Tak v tom díle prostě předtím, v tom restartu té série, tak tam to nebylo, tak říkám, že se to fakt hodí. No to jsem taky zapomněl. Ty ona mi heká dvojitě. Sakra, já nemám. No tak, ty zmetku. To jen co by chtělo harakiri nebo něco. Ne, katanu by to chtělo. Jak se to jmenuje? Je, dva mezi mnou. Já tak jako nevím co by, takže... Hele, pocení míško mi káplo. Je. Esko. To je zase ten debil s tou tím. Jsou sekerou.
Už je to tady. Už mě zase popadá to sopění. Je to těžší, než se zdá. No, tak zatím se mi povedlo překonat jenom ty první dva úseky, což teda není tak jakože žádná sláva. Dobrý. Teď! Jo, krásně. Teď už bývá jenom jeden. Co jsi řekl krásně? Jo, bezva, bezva. Zase využij ty tašky prostě. Žádnou tašku nevynechat. Protože pak tam může být, říkám, něco užitečného. Což je samozřejmě vždycky. A rychle. Je to prostě kvůli ten event, takže se to musí rychle. Tyhle tam žádný vojen není. Jo. Zkus to, Barel, zkus to, jenom to zkus. Já do toho nevstřelím. Co to sakra bylo? Já jsem se obvázala a oni mě hned to. Já už se fakt souzu. To kam mi to zase husa leze? Já nevím, proč mě zase do toho. Ona má zůstat předtím, ale jestli to podle má být nějaká taktika dobrá, že je to asi lepší nápad vést do toho než zvenku. No tak prosím. Zase je to tvůj nápad. Dobrý, taška. A pořádně. No prostě do něj. Číslo jedna. Zvuk hezky. Na prvním místě, co se týče oblíbenosti zbraní z Rise of the Tomb Raider. Tak prosím. I did it! Ještě jsem to nedit. I didn't do it! V klidu. A teď rychle. Toto je nejhorší část. No, už já jsem to už skoro měla. Co to bylo za divnou smrt, jenom bílo, takové červeně. No, mě to normálně připadalo jako bramborové placky. Smrt, bramborová placka, dobrý jádev. Ještě, že si můžem dělat srandu z nějaký smrti, když se mi to nepovede. A jinak si srandu ze smrti nedělám, ale musel jsem nějak odlehčit situaci, když už to tady dělám asi po pátý. A já říkám, ujišťuju vás, to není poslední video. To není poslední čas, zepadepá. Bude ještě další čas a dočkáme se sladkýho konce. Až za... Prostě ta Jana zhebne. Ta ne Jana, Anna. To je rozdíl, ne? No, rozdíl. Jo, Anna, víš, to je fakt jako velký rozdíl. Ježiš, tady ještě spadneme z útesu. Tak dělej, do ohně s sebou. Ono je to dobrý, že oni vypouští krásný oheň. Esko. Ještě dělej. Se pána. Dobrý. A teď tady. Postav se sem. Jo, teďko čekej. No takhle se to musí. Nahnat je krásně na ten barel. No dobře, vázu. Ne, já potřebuju taštičku. Ne, taštičku, kašlu na kašku, stejně je tam plno. Teda z ní už máme plno. Proto se pána. No tak střílej, ne? To je ten jsem debil vždycky, fakt.
Bez sekiry? Bez sekiry! Vidíte, že jsem mám sekiru? Použijte jenom to, co používám já! Žádný jiný kraviny, fakt! To je potom hrozně nefér, jak to člověka úplně hrozně štve. A furt mi to neštve tolik jako v minulém dílu Tomb Raideru. Tam furt ještě psej, že plítváš střelivým a že ti to je na nic. Teď! Takhle hned zase. Teď už ten vojen zase není tak dobrý, co? A hele, nápad. Poněvadž vím, že tuto místo jsem schopná překonat. Ale ne za půl hodiny, ne za ten čas, co mi zbývá. Tak by možná bylo dobrý, tak bych možná mohla začít příští video po boji. Pokud se mi to ovšem nepodaří mezi tím. Jo, proč mám zase nula? To je hajzl. Ježiš mizerný, ne, už jsem zase mrtvá. Co jsem se vážně teďko nechala krapet od vás, za co? Ne, já potřebuji taštička, dobrý taštička půjď. No jo, když se člověk moc nechá moc uhlíct, tak z něj padá fakt všechno možný. No to je fakt jako hezký, že získám body zkušeností, to je mě ale fakt na prvačku, protože mi to moc nepomůže. Počkat, je to samý co předtím. Ježiši, pardon, teď mi tady zase do toho natáčení někdo vlídnul, já jsem to mohla normálně tušit a říkám, není teď momentálně jiná možnost než ta kuchyň. Už zase, já si fakt normálně, já se z toho fakt normálně zjevím, fakt. Nemyslím z toho boje. To už je podruhý ten samý člověk, ty chlapi, ty to vůbec? Však, aby si normálně jel do sklepa, nebo na půlu, nebo já nevím, kde jako, kde by na to měl klid. Snad koukám na kameru, ještě na to ukazuju, proč bych tady byla přece, ne? Ovšem logika. Mladý člověk by to pochopil. No jo, ale... Jak dost bůh, jaký doby. Tento asi, tak ne tento, nepochopný. Tak, přepadni přes úřez. Tyjo, co to není možný zase? Já nechci plejtvat ty zbraně, tak radši cepínem. Jo, přes úřez, přes úřez. No tak koukej, spanou ty mizero. No tak takhle třeba taky. Já si nevím, kam si mám jakože šikovně stoupnout. Je. Je. Já nevím, jako chci do plechu. Nějak to. Hej, ty mi zarostou sekirou. Za chvíli budeš mít po té svojí sekirce i po všem. Tak dělej, ne? Ježišmarja. Ježišmarja. Byl zase po mně. Stůj, klidu. Jo, přesně takhle. Jich tu máč. Hlavně hned ze zebe a zase tu ten blbesou sekrou. Už to nestíhne. Oheň ho se nás likviduje, ne? Tak pojď, poslední. I did it. Svedl jsem to, dělal jsem to. No tak dobrý, nebudu muset příští video začínat po tom boji. Nebudu to muset začínat odsaď. Ty to mám chodit, ty tulky tak blbě tento. No to já zase dobírá ze krepe. Nebo počítač. No to je jedno, titulky. Ne titulky. Když to není podsaď, tak to nemá cenu překládat. No evidentně.
No, mě ještě sebrat nějaký ty tašky. No, já si myslím, jako, že bych je pak určitě měla sebrat. No, to je jaksi už všechno. Tím fakt zase, já nevím, fakt sama tomu nevěřím, že se mi to povedlo zase. Já to pak nechápu. Jako znovu to video teda dělat nebudu, kvůli tomu, že by se někdo vlast, to mě nezastaví, to mě nezastaví. To je právě moje dobrá vlastnost, že mě jen tak něco nezastaví. No toho natáčení. Ha, teď to právě někdo slyšel. Teď to len co měl někdo slyšet, fakt že jo. Sice nebudu říkat kdo, ale jestli mě ten někdo slyší z nějakého důvodu, tak jako ať ví, že já se prostě jen tak nezastavím. Teď je jasně, tak jdeme, no. Je, nepřepadnout přes okraj. A prosím vás, klid na nějakou chvíli. Já jsem se obojet zase celá hotová, fakt. No, to máme jenom 9 minut, ještě tady padám. Já jsem furt ještě krapet namíchnutá, ale teďko nevím už momentálně z čeho. Jo, vím z čeho. Já jsem zase nějaký chytrák v lidmi. Po třetí a dost. Což by jako znamenalo, že po třetí dost a po třetí dost natáčením. No to zase ne. Říkám, mě to jen tak nezasej, fakt že ne. Okno jsem zavřela, aby mě někdo náhodou ven neslyšel, ale evidentně to nepomohlo. No, já jsem to říkal. Když mi sem nikdo neveze dneska, tak, teda včera, tak je to hol dneska. No jo, pejhol zase. Tak opatrně, já říkám, nespadnout hlavně. Chytrý. Ježišmarja, ne. Tohle to už ne. Ty odprostřed šíp je vždycky tak, takový slabý, že prdá. No a to ještě budu se nějak rychle předělat. Sakra, když já musím dělat něco rychle, tak mi to pomalu ani nemyslím. Já nevím, co to má prostě za problém, že to nemůžu normálně střílet Ačkem. On fakt nevím. Je. Fuj. No takhle je to lepší. To jsou vždycky pózy tohle místo. Že se člověk bojí, aby nepřepadl. Cože, něco je v cestě? Něco je v cestě, teď tady před tebou se syn stejný. Jak to asi myslím? Aha, už chápu. V cestě tamto prostě jak to vypaluje ty koule. Prostě je zablokovaná ta věc, kterou se to vypaluje. Chápete snad? Ne. Jo, a já nejsem duba, jestli si mluvím tady sama se sebou. Lepa, lepa, nemůžu přece mlčet, když natáčím, ale to někoho nezajímá. Co? Jo. Prdle, jestli já vám řeknu, do koho to zajímá. 26 lidí a možná i víc. Jasně, můj slogan, že se nemusíte odebírat, stačí se jenom dívat. Takže náhodou to zajímá dost. Takže zase... Takhle. No, to je jedno. Už to nebudeme dál komentovat. Zbytek celého videa, už se na to vykašleme. Co se stalo, to se stalo a teď už je potom, takže můžeme jít dál. Ne, teď já si to můžu přeštěvovat vlastně zpátky. Abych na to tě už nespomněla zase potom, až budu v nějakém boji, kdy už bude zase na to pozdě. Říkám, lepší dřív, než aby bylo potom pozdě. A říkám, tady člověk fakticky už neví, kdy bude nějaký další boj. To počkat. Dolů, tady dolů. Joj, tak dolů zase, ne! Ne jako dolů, že se máš zabít. To jsem takhle nemyslela.
já tam nemůžu vyskočit. No a táhni. A rubo hezky. That worked. Tam buď dal ten řád Trinity, anebo to byly ty bojáci, ty rytíři nemčů. A spíš bych to typovala na ty Trinity, vážně. Fakt nechápu, proč do filmu jsou měl být podle Tomb Raider 2013, jsou Himiko. Jak jsem už říkal, kolikrát, že to byla hrůza. Proč tam dali vůbec ten řád ty Trinity, když už to bylo až potom v tutom Tomb Raideru, v Rise of the Tomb Raider, to mi taky nejde jak na moze. Takže další bránu musíme rozbít. No to si jako ale už dali srany, fakt. Ty proč jako oni nám to povedli, proč to dělali ze dřeva? Bej to z kovu. Tak by to šlo podle mě jako, že daleko jít. Tak pojďte, vy mizerové. No tak to nebyly Trinity, přece jenom to byly ty nemrtví rytíři, jak jsem říkala. Přece jenom. Nezdálo se to, ale teď se to tím potvrdilo. Já to fakt neumím skočit. Jo, já jsem chtěla skočit, uhnout před plamenem a místo toho jsem uhnula i před tím provazem. No tak to zase nevyšlo. No proč? Proč to musím střílet znova? Vážně. My se toho klidu snad nedočkáme. Možná bychom mohla se střílet ze zhora, teda od spoda, ale já si počkám, až se tím dostaneme blíž a pak si to pěkně vychutnám. No, i když smrt, kterou si nejvíc vychutnám, bude samozřejmě ta konečná. Tak vidíte, že tam ten boj, co jsme celou dobu předtím se pokoušeli překonat, nebyl poslední. Říkal jsem, není to fakt nějaký zarážecí místo, po kterým by byl konec zase opět. Nepa už ne, teďko už nebude žádný konec číslo 2. Předčasný konec. Nebo end, bohužel. Depa, teďko už bude ten správný end. Což znamená konec doopravdy. No a to jsem ještě normálně ten konec chtěla udělat podvodně. No tak hele. To myslím jako, že tím, že bych vzala video někoho jinýho, jako bez komentáře. Udělal bych to, aby tam nebyla vidět ta lišta. Prostě lišta toho videa, aby to nebylo poznat, že je to z YouTube. A prostě bych to normálně komentovala a dělala, že jsem to udělala já. Ale teď si říkám, jestli by na mě náhodou s tím nepřišli a jestli by mi to celý i nezatrhli prostě. Proto bych porušila tím pádem autorský práva. Takže říkám, lepší to bude udělat poctivě. Protože mi to jaksi nešlo v nějakou chvíli a nemohl jsem to dodělat. Tak si říkám, že bych to udělal jako štože, jako podvod. A pak jsem řekl, že ne, to prostě není dobrý nápad. Chvíli by se mi to možná nevymstilo, že by to dalo v cejku, že by to prostě prošlo, ale pak by se na to stejně přišlo po nějaké době. Tak říkám, je to lepší udělat poctivě. No a teďko zase mám takovou logickou hádanku, musím nějak rozbít tenhle. My už víme jako čím, tohle s tou věcí, ale my tam musíme dostat samozřejmě blíž, takže to nějak budeme muset vyvážit. Takže jo, musíme potom přejít nějak nahoru na druhou stranu. Takže konec, co je blíž k nám, musí být dolejš a konec, co je od nás dál, ten musí být zase nahoře. Aby jsme tam mohli dostat ten kejbl. A já už nám z času, takže nazdar.